Vítam vás pri našom ďalšom podcaste. Ja som Vilko a spolu so mnou je tu aj druhý člen útoku Práža. Ahoj. Ahoj. No a náš ofenzívny dvojzáprach dnes rozšíri Jan Žambúrek. Zdravíčko. Zdravím všechny a ďakujem za pozvání. Ty, čo Jana nepoznáte, tak je to profesionálny futbalista, vyrástal v Akadémii Slávie Praha a aktuálne hráva za Brentford, ktorý bojuje o postup do Premier League. Viac o Janovej ceste sa dozviete v dnešnom podcaste. Začneme klasicky o aktuálnej situácii vo svete. Ty si aktuálne v Anglicku, ako to tam vyzerá? Jasne, no tak jak říkáš, aktuálne som v Anglii a inak práve asi byl jsem v Čechách, když právě nějak ta karanténa začala, byl jsem v Česku nějak měsíc a v podstatě teďka, jak jsem se vrátil, když jsme začali teďka trénovat tenhle týden, tak to bylo jak návrat v čase, protože v Česku pomalu se ta situace lepší a pomalu se to vrací do normálu a tady mi přijde, že je to pořád na stejném místě a právě jsou tady pravidla, jako aby jsme nevycházeli moc z domu a nevyužívali ani například právě městskou dopravu, takže je to tady trošičku pozadu, no. Co se týká možno nějakých restaurací, obchodů, kulturních zařízení, otvorené, zatvorené všechno? Všechno zavřené právě a jinak jako možná takovýto takeaway. Právě kavárny, že si můžete objednat kávu, ale musíte si ji vzít sebou, no, jinak všechno právě zavřený. Takže stále není ideálné. Jak to děláte s tréninkama? Už trénujete, nebo, protože já vím, že v Premier League se začalo trénovat odděleně zatím. No, taky právě trénujeme bez kontaktu a trénujeme po skupinkách v podstatě a ty tréninky se skládají víceméně hlavně z běhání a z nějaký posilovny, no, musíme dodržovat ty odstupy a nějaký ty pravidla a je to celkem dost striktní, máme od příchodu do tréninkového areálu, máme vyznačený, kudy máme, jak se máme pohybovat, a takže je to dost omezený a striktní, no, co se týče takhle těch tréninků a jinak, jak říkám, je to víceméně jenom běhání a posilovna, no. Je to všechno bez kontaktu a právě tak, no. Včera jsme měli snad poprvý střelbu, jako takhle, takže takže se aspoň, že tak, no. K tréninku se ještě vrátíme aj vlastně celkovo ku klubu, jako to aktuálně beží, ale začneme nějakým klasickým úvodom, že ako si sa vlastně dostal k futbalu, aká byla tvoja futbalová cesta? Jasně. No, tak s fotbalem jsem začal v 5 letech. No a jinak začal jsem v Bohemce. V Bohemce právě, kde jsem strávil nějak 8 let. 8 let potom jsem přestoupil do Slávy. Ve Slávy jsem následně strávil 3 roky, no. A v podstatě teďka už to budou 2 roky, co jsem tady v Anglii, v Londýně, v Brentfordu, no. Hele, a když jsi byl mladší, tak hrával jsi za starší kategorie, nebo jsi hrával většinou normálně za svou věkovku? V Bohemce právě nějak, když jsem byl, myslím si, že nějak v U13, U12, tak jsem hrával právě za starší, jsem byl o rok posunutý, ale jinak víceméně jsem nějak celou dobu hrával z vrstevníky, no. Okay. A zkoušel jsi nějaký jiný sporty, nebo jenom fotbal? Zkoušel jsem hokej. Zkoušel jsem hokej, no, právě jsem dělal hokej a zároveň fotbal. A hrál jsem právě, hokej jsem začínal ve Slávi. Akorát jsme měli tréninky o víkendech a mě z toho hrozně bolely záda, tudíž jsem se nakonec rozhodl pro fotbal, no. Okay. A měl jsi nějaký talenty v tom hokeji, nebo myslíš, že ti to šlo? Tak to nevím, to jsem jako hodně malý, to právě bylo, když jsem začínal s fotbalem nějak kolem těch 5-6 let, takže vůbec nedokážu říct, no, jestli jsem byl nějak talentovaný na hokej, no. Okay. Každopádně jsi asi rád, že jsi vybral nakonec fotbal. Jo, určitě, no. A keď jsi byl malý, tak jsi fandil nějakému týmu, respektive
ak nám môžeš povedať, máš stále nejaký obľúbený klub, za ktorý by si si rád zahral, alebo... Jasně, no, jo, mám, tak už od malička nějak fandím Barceloně, ale to je v podstatě takový sen si tam zahrát. A, takže od malička jsem fanoušek Barcelony, by se dalo říct, no, takhle. Čiže ty si vlastně vyrástal asi tak už, asi na Messim, však? No, jo, právě. To je právě na Messi. Ronaldinho si asi ještě tak nepamatuješ. No, právě Ronaldinho si myslím, že byl můj první vzor. Jsem měl, to byl můj první dres s Ronaldinho, takže Ronaldinho a pak Messi, no. Dává smysl asi. No, ale jinak jako jinak... vzor mám jako, co se týče mé pozice, tak Iniestu, no. Jinak, tak. OK, pojď. Jenom jsem chtěl říct, že to máme podobný vzor Iniestu. Já. Jo, Iniestu právě miluju, takže jako, jo, takže, no. Takže to naprosto chápu. To právě teďka, jak byla ta karanténa, tak když nebyl fotbal v televizi, tak jsem se koukal na starý zápasy právě, kdy měl Iniesta právě největší formu, no. Takže. Jako sledovat... Sledovat ty vole Iniestu, to je fakt jako nádhera, no, takže to tak chápu. A právě jak takhle jsem sledoval ty starší zápasy, kdy byla ta éra Iniesta, Xavi, a tak to bylo jako neuvěřitelný koukat se na ten fotbal, jak byly na tom technicky úplně jinde než ostatní, no. No, každopádně ty ses vlastně do Anglie stěhoval z Akademie Slávie. K tomu přestupu se ještě tak nějak dostaneme, ale jaký to bylo vůbec vyrůstat ve Slávii? A byl tam velký skok mezi Bohemkou a Sláví, protože aspoň co já si pamatuju, když jsem ještě jako hrál jako mladší, tak Bohemka měla vždycky hrozně jako silný ty mladý kluky. A že to nebylo tak, jak to je v Ačku, že Slávie je mnohem lepší než Bohemka, ale že v těch akademích to často bylo dost vyrovnaný. Já si pamatuju, že několikrát i Bohemka jako byla lepší. Jo, je to tak právě, zejména když jsem byl posunutý k dvojtisícovkám, jsem narozený roku 2001, tak právě když jsem hrával za ty dvojtisícovky, tak si myslím zrovna tenhle ročník byl dost silný v Bohemce a jako dařilo se nám porážet právě Slávy i Spartu s tímhle ročníkem. No a co se týče přestupu z té Bohemky do Slávie, tak to neřekl bych, že to byl zas tak velký skok, protože s těma klukama jsem se už znal z výběre, jako byly takový ty krajský výběry, takže tam jsme hráli spolu, takže ty kluky jsem znal a nepřišlo mi, že by to byl nějak velký skok, no. OK. A jaký byl tvůj vůbec motiv jako odejít z Bohemky do Slávie? Protože je mi jasný, je to větší klub, ale na druhou stranu ta Bohemka jako tu akademii má podle mě právě jako silnou, tak co tě táhlo jako do té, nebo co tě spíš přesvědčilo tam jít do Slávie? No, ono, řekl bych, že mě přesvědčilo ono, myslím si, že v tu dobu jsme právě hrávali, že úplně poslední rok právě před přestupem z Bohemky jsme hrávali nižší soutěž, než právě hrála Slávia nebo Sparta. A když právě Slávie mi nabídla, abych přestoupil, tak právě jsem to samozřejmě dost dlouho zvažoval, jestli přestoupit nebo ne, ale právě rozhodl jsem se, že myslím si, že i ta konkurence ve Slávii jsem si říkal, že by mě mohla zlepšit, protože v podstatě ve Slávii tam Slávie Sparta bych řekl, že má nejlepší v podstatě kluky z celé republiky, takže i tak bral jsem to tak, že bych se chtěl i víc ještě posunout právě co se týče té fotbalové stránky, no. A jestli s mládežnickým týmem Slávie něco dokázali, vyhrali jste něco, alebo? Jo, vyhráli jsme, byli jsme na nespočet turnajů, který se nám podařilo i vyhrát. Například v Maďarsku, když jsme hráli s Láciem, tak jsme vyhráli ve finále, proti ním jsme jim porazili. Tak tohle, ale jinak co se týče právě, myslím si, že jsme
pamatuju si, že poslední sezónu se Slaví, co jsem odcházel, tak tu jsme zrovna vyhráli. Celou tu ligu, no, takže tohle. A právě pak jsme hráli i se slovenským mistrem. A to myslím, že byla Žilina a ty jsme právě taky porazili, takže jsme slavili v podstatě. Jsme byli mistři jak z Česka, tak Československa. No spomínal si turnaj v Maďarsku, že tam bolo napríklad Lácio. Sú práve tieto turnaje také, že ak tam dokážeš zažiariť, tak je šance, že si ťa všimnú vo svete? Jo, určite. Řekl bych, že určite práve, pretože tady ty turné sú dosť sledovaný a v podstate scouti, myslím si, z celé Evropy v podstate chtějí sa na tyto turné jako přijít kouknout, pretože mají dost kvalitní týmy a dost kvalitní hráče v podstatě takhle pohromadě. A s kým takým jsi například ještě stretol? Povedal si Lazio, ale no, hrál si je proti Bayernu například? Jo, hráli jsme například i na All-Star Cupu, což právě je turnaj, který pořádá Slávě. To jsme hráli, myslím si, u 16 nebo u 17, už si nepamatuju přesně, ale právě tam byly týmy jako Atletico Madrid, nebo Arsenal, nebo právě nespočet takovýhle těch kvalitních týmů, myslím, takže právě jako hodně, no, takhle to bylo takhle. Hele, a pamatuješ si, jestli jsi nastoupil proti nějaký fakt jako hvězdě, která už dneska třeba hraje v Ačku? Jo, právě teďka před karanténou jsme hráli proti Chelsea u 23, kdy právě tam měli ještě hráče, měli tam hráče jako Gilmour, který právě teďka zářil proti Liverpoolu. A nebo Loftus-Cheek, který právě se vracel se po zranění a tohle byl jeho první zápas, aby se rozehrál a musím říct, že právě Gilmour, tak ten byl jako úplně někde jinde. Že jako v tom zápase jsme mohli jako vidět, že ten kluk to hodně dobře umí. No. Ok. Hele, ty vlastně dostal se z Česka do Anglie. Jaký byl, nebo takhle, byl to nějaký velký skok? Protože Brentford přece jenom jako není to úplně největší klub v Anglii, ale pořád je to Anglie, tak jaký je rozdíl, nebo jaký byl největší rozdíl mezi Slaví a Brentfordem, jestli tam teda byl jako nějaký velký? Jo, byl obrovský, musím říct, no, že v podstatě ten skok, asi bych řekl, že největší rozdíl je v té kvalitě těch hráčů a... A možná i nasazením v tom tréninku, že v podstatě tam opravdu jako nechcete prohrát, tam nechcete jako být ani v bagu v podstatě. Okay. Takže asi tady to, jinak jako co se týče tréninkových metod, to bych ani neřekl, že by se to nějak lišilo od Česka nebo od Slávě v podstatě. Uh-huh. Takže si myslím, že to není v tomhle, je to spíš v té kvalitě těch hráčů, protože si pamatuju, když jsem přišel do Brentfordu, což není právě, jak zmiňuješ, jeden z nějakých nejlepších anglických klubů, tak jsem si jako uvědomil, kolik těch hráčů po světě běhá a kolik těch kvalitních hráčů. Že v podstatě jsem si uvědomil, že ta konkurence je opravdu obrovská. Ne? Takže asi tohle byl, myslím si, z těch... co se týče nějakých těch rozdílů mezi Českem a Anglií, no. Hele, a jak jsi měl vůbec ze Slávy? Ty jsi tam trénoval s juniorkou, nebo jsi tam trénoval s Ačkem? Ne, s Ačkem jsem netrénoval. Ani s juniorkou, já jsem byl právě v tom svém ročníku a to bylo u 17. U 17 to byl můj poslední ročník. A co tě přimělo jít do té Anglie, nebo vůbec jak ta příležitost celá vznikla, protože předpokládám, že asi i do Brentfordu si šel do akademie, nešel si přímo do Ačka. Jo, je to tak, je tomu tak, že jsem do 23. A
v podstatě rozhodoval jsem se tak, protože von Brentford přišel a udělal nabídku, že by mě chtěli koupit, že by mě chtěli podepsat. A já taky, já jsem se rozhodoval, hodně jsem váhal v podstatě, protože je to úplně něco jiného jít prostě sám do Anglie a hrát tam fotbal. Dělám ještě školu do toho, takže to taky jako není úplně jednoduchý to skloubit. A asi mě ovlivnil asi ten jejich zájem o mě v podstatě. Ono, když jsme se s něma setkali, tak jsem mohl cítit, že ten zájem je opravdu velký a takže asi tohle, no, bych řekl, ten zájem, no. A co ti teda vlastně řekli, když tam přestupoval? Ne, v podstatě oni udělali pro mě takovou prezentaci a v té prezentaci bylo, jak by se mnou chtěli pracovat, na čem bych měl zapracovat, co jsou moje přednosti a takovýhle, tyhle drobný detaily, který právě mě ovlivnili, by se dalo říct, no. A takže dostal jsi vlastně od klubu nějakým způsobem jako v uvozovkách naplánovanou budoucnost, jak by s tebou chtěli pracovat a do jaký doby by ses třeba mohl jako dostat do Ačka, abys nastupoval pravidelně? No, jako to přímo tam nebylo, že by řekli, hele, za rok bys pak měl jít do Ačka, to takhle právě vůbec nebylo. V podstatě o Ačku jsme se ani nějak moc nebavili. Bylo, jak samozřejmě ukázali mi případy, kdy právě se ti hráči probojovali z toho Bčka do Ačka. A celkem dost se jich tam probojovalo, takže to taky asi hrálo nějakou roli, ale víceméně mě ovlivnil ten přístup v podstatě a ten zájem, jak říkám, no. A jak tě vůbec našli? Nebo takhle, ještě další otázka. Máš agenta? Ano, mám, no. A on teda předpokládám, že za tobou s tím asi došel agent. No, oni v podstatě mě skautovali. A viděli nějaký zápasy. A potom přišli a v podstatě udělali nabídku, no. Takhle, že by mě chtěli podepsat. No. Takže to bylo primárně tím stylem, že oni přišli vlastně za agentem, takže to nebylo tím stylem... Jo, ne, to ne. Čiže ty jsi tam ani na zkoušce nebyl? Ne, já jsem tam nebyl na zkoušce. Já jsem, oni právě mě viděli na těch, mě skautovali. Právě viděli mě z repre, když jsme měli nějaký mezistátní zápasy, potom i ve Slávi. No a potom skautovali nějak půl roku, se chodili na mě koukat. A potom v podstatě v létě udělali nabídku, že by mě chtěli podepsat a tak, no. A tuší hráč, keď hraje zápas, že se přišli na něho pozrieť skauti? No, jako to asi hráč si myslím, že vůbec o tom netuší právě. Myslím si, že hráč asi tuší, že tam jsou nějaký skauti, ale právě neví vůbec odkud a tak, no, kdo to je. Takže, a oni vypadají, oni vůbec... Byste třeba neřekli, že tenhle člověk je scout, takže vůbec netušíte, no. Jako víte asi zhruba, že tam, protože na závodě chodí scouti se koukat, takže prostě musíte hrát tak, musíte hrát tak, jako kdyby tam byli, no. Na každém zápase. A bol si tej mládežnické kariére aj na nějakých zkouškách v jiných kluboch, respektive mal si aj ponuky z jiných týmov? Ano, byl jsem na zkoušce ve Feyenoordu, Rotterdam, a potom v Anglii v Southamptonu. A jak ty zkoušky probíhaly, nebo? Jo, myslím si, že právě ve Feyenoordu to taky bylo to samozřejmě něco jiného, než právě ve Slávě, ale myslím si, že celkem dobře, ale nakonec to nedopadlo a to samý v Southamptonu. V podstatě taky, no. A přišel ti nějaký důvod, alebo že prečo? Že čo bylo zlé, alebo že prečo to neklaplo? No, buď třeba tam bylo třeba po finanční stránce, že nakonec jsem
rozhodli. Já jsem byl ve Slávii pod smlouvou, tudíž to bylo taky trošičku obtížné právě pro nějaký kluby zaplatit v podstatě tuhle tu částku, například nějakou prostě částku za mě, která mohla být vysoká pro ně, takže tak, no. Tohle bych řekl třeba, že byl jeden z důvodů. A samozřejmě, no, takže tak. Ty si přicházel do Brentfordu v čase, kdy tam šel aj Matěj Majka zo Sparty však? Ano. Bylo lehčí mít popri sebe dalšího Čecha? Jo, určitě. Hlavně na začátku, v podstatě, kdy já jsem tam byl i v tom Bčku, jsem byl nejmladší, takže mít někoho právě z Česka, s kterým si pokecáte česky, je taky dobrý právě, no. Takže určitě A jsme jestli se si poznali? pomáhali. Ne, my jsme se neznali. My jsme se právě neznali a právě poznali jsme se až v Brentfordu. Věděli jsme o sobě, ale osobně jsme se nikdy nesetkali. A čo bolo možno na tom príchode do Anglicka najťažšie? Mali sme tu už chlapcov z akadémie West Hamu, oni rozprávali, že asi ten jazyk. Ale ako si to mal ty? Jazyk bych ani neřekl. Já si myslím, že jsem celkem anglicky už uměl. Samozřejmě je to něco jiného, ten přízvuk, to samozřejmě ze začátku, než jsem si zvykl na ten přízvuk, tak to bylo těžké, ale neřekl bych, že ten jazyk byl nějak problém ze začátku. Já nevím, asi myslím si, že to tempo na tom tréninku a i v té kvalitě těch hráčů. Já si pamatuju, že první měsíc jsem byl po každém tréninku vyřízený, dalo by se říct. No a to bylo ještě, blížil se nějak konec předsezónní přípravy, že? Takže ty tréninky byly samozřejmě trošičku těžší, než kdyby jsme byli v sezóně. Čiže skôr ta futbalová stránka bola náročnejšia ako ta nejaká sociálna, začlenenie sa do Anglicka, do týmu a Jo, tak. to taky dalo by se říct, že to začlenění bylo těžší, ale řekl bych, že asi co se týče tréninku, tak to tempo a tak, no. A zvyknutí taky, musel jsem si zvyknout, protože jsem žil sám, takže možná zvyknutí na to žít sám by se dalo říct, že to bylo taky něco jiného, na co jsem nebyl zvyklý. A kde si vlastně býval, respektive stále býváš? Byl jsi v nějaké rodině alebo na Jo. akademii? Byl jsem v rodině, protože já jsem přestupoval, když mi bylo 17, takže jsem musel jít do rodiny. A v rodině jsem strávil v podstatě 2 roky, no. Teďka právě tenhle týden jsem se stěhoval. Stěhoval jsem se s kamarádem, jsme se stěhovali do bytu, který právě patří klubu. A to stěhovali jsme se kvůli tomu, kvůli momentální situaci. No a pokud se všechno dohraje, pokud se tato sezóna dohraje, tak potom bychom se měli stěhovat každý do vlastního bytu, no. A v Pojďme momentě, ale. a počkej, jenom v Pojď, momentě, pojď. když se nedohraje? No, tak to nevím. Ono my tady budeme v podstatě do konce této sezóny by se dalo říct. A potom bychom se našli byt. No, pokud by se to nedohrálo, tak předpokládám, pokud by se rozhodlo, že liga končí, že se to nuluje tenhle ročník v podstatě, tak předpokládám, že bychom se vrátili na nějaký určitý čas do Česka. No a asi potom bych si začal hledat právě byt, no, na novou sezónu. OK, můžeš, Vilko. Pojďme už ale do sezóny 18-19, to byla vlastně tvoja prvá jako hráča Brentfordu, hrával si za Bčko. Ano. Vy jste vlastně hrali Middlesex Senior Cup a London Senior Cup. No. A teraz snaď, nepovím blbost, ale vy ste nehrali nejakú ligovú súťaž ako Ne. Brentford? Lebo ja som na internete fakt nič nenašiel. Jo. A aj som sa dočítal, že vlastne Brentford nemá ako kvázi, nie je začlenený v lige nejakej mládežníckej. Jo, on v podstatě Brentford nemá akademii, on má jenom právě Bčko a Ačko.
A to Bčko nehraje žádný mistrovský utkání, hraje, dalo by se říct, jenom přáteláky, ale hraje to s týmama právě s U23, například, kdy je ta U23 doplněna hráči z A týmu, tudíž jsme hráli jako nespočet utkání právě s týmama, kde jsme se mohli konfrontovat právě s chlapským fotbalem. A tak, no a hodně jsme taky cestovali, takže jsme jezdili třeba například, byli jsme ve Francii, byli jsme v Itálii právě, byli jsme ve Švýcarsku, kdy právě jsme hráli ty přáteláky s tamníma klubama, no. Já jsem sledoval, že vy jste vlastně hráli s Borussiou, Slaviou, Bayernom, Malmou, Nice, New Yorkom. Jo. Tých týmov bylo fakt veľa, ale všetko je to kvázi len také priateľské. V podstatě jo, no. To samozřejmě taky, když jsem se rozhodoval, jestli přestoupit, tak taky jsem ze začátku si nebyl úplně jistý, jestli je to nejlepší, ale právě mě přesvědčili, že to tempo se neliší nějak od těch mistrovských utkání, protože ti hráči bojují o místo, chtějí se všichni probojovat z Bčka do Ačka. Takže nestane se, že by tam někdo něco vypustil, to bych neřekl. Právě naopak. A je ten počet zápasů dostačující? Jo, měl jsem víc zápasů, než když jsem byl právě třeba ve Slávi za jednu sezónu. Takže oni se taky snaží, aby jsme měli třeba dva zápasy v týdnu. A potom, ty už jsi teda debutoval v Ačku, vlastně v únoru 2019. A bylo to v zápase proti Hull City, jestli to tady Ano. máme správně. Ano. A jak si na to vzpomínáš? Bylo to sice jenom pár minutek, ale jak vzpomínáš na svůj první zápas v Ačku? A Jo. jak ti to vůbec představili, nebo kdy ses dozvěděl, že budeš hrát za Ačko? No, bylo to neuvěřitelné. V podstatě já jsem nějak týden před tím zápasem jsem trénoval s Ačkem a do poslední, já nějak v pátek jsem se dozvěděl, že budu na lavičce. Bylo to poprvé, co jsem byl s Ačkem právě na lavičce. A takže A už to, ještě, sorry, no. než budeš pokračovat. Jak se tuhle informaci dozvíš? Je to tak, že je někde vypsaný seznam hráčů, ty přijdeš k tabuli a přečteš si ho, nebo se tobou přijde trenér, řekne ti to, nebo jak to probíhá? No, v tu dobu mi to řekl trenér a pak máme i před každým zápasem list hráčů na ten daný zápas. No a právě jak jsem se to dozvěděl, tak pro mě už to byla nesmírná radost, že jsem mohl být na lavičce. Takže a v tu chvíli jsem ani jako nepřemýšlel, že bych se tam mohl dostat. Vůbec jsem to netušil. A pamatuju si hnedka, jak jsme vyšli ze šaten a šli jsme na rozcvičení a právě naše šatny, když vycházíme ze šatny, tak vycházíme v podstatě pod sektorem hostů. A my jsme ještě jako lavička jsme se rozcvičovali o trochu později než základní sestava. Takže od chvíle, co jsme vkročili na trávník, tak začali na nás pískat, řvát, takže pro mě já jsem úplně měl husinu a byl to neuvěřitelný zážitek. A ještě náš stadion není úplně velký, má kapacitu kolem 12 000, ale právě na většinu zápasů je ten stadion plný, takže ta atmosféra a tribuny jsou hodně blízko hřiště. Takže ta atmosféra je taky o trochu jiná, takže bylo to neuvěřitelné. Já pamatuju si, když jsem seděl na lavičce a myslím si, že jsme zrovna prohrávali ten zápas, tak jsem právě si říkal, tyjo, tak to asi se tam nedostanu. No a potom najednou jsme začali dávat góly a když už jsme vedli snad o dva, o tři góly, tak jsem si říkal, tyjo, možná se tam fakt dostanu. A jak to vůbec, nebo jak to probíhalo v tom zápase? Bylo to, že ty jsi seděl na lavičce a potom ti řekl trenér, ať se jdeš rozcvičit, nebo třeba celý druhý Jo. poločas už se rozcvičoval? No,
nějak po poločase, myslím si nějak od 60. minuty, mi řekl trenér, ať se jdu rozcvičovat. No a potom, co jsme dali gól, když jsme vedli o tři góly, tak mě zavolala, řekl mi, že tam jdu, no. A co ti řekl? Řekl ti nějaký jo, takhle? Řekli mi. No, ono v podstatě mi řekli, hlavní myšlenka toho našeho rozhovoru bylo, ať si to užiju v podstatě ten zápas, ať nejsem nervózní a ať v podstatě si to maximálně užiju, no. Tohle byla jako ta hlavní myšlenka toho rozhovoru, bych řekl. A oproti minulý sezóně si Brentford vede o dost líp. V minulý sezóně... Můžem tě ještě prerušit? Pojď. Já len dodám takovou pikošku, že Jan je vlastně prvý hráč narozený v 21. storočí, který nastoupil do soutěžného zápasu Brentfordu. Jo. Yeah. To len taká pikoška je v ní napísanou a teraz ma napadlo, tak ale kľudne ešte pokračuj v otázke. Ok, tak gratulujem. Ďakujem. A co se týče potom celkově Brentfordu, tak oni vlastně minulý rok skončili na 11. místě, zatímco letos jste vlastně čtvrtý a bojujete o postup. Tak asi v klubu je velká spokojenost, nebo jaký byly vůbec cíle před začátkem sezóny? Jo, právě cíle před začátkem sezóny bylo zaútočit na postupovou pozici v podstatě. Dostat se do Premier League takhle, to je cíl od začátku téhle sezóny a myslím si, že už od přípravy je znát, že ten tým je jiný jak po fyzické, tak i technické stránce a na všech hráčích. Vidím, že v podstatě se opravdu chceme dostat všichni do té Premier League, no. Takže ono právě ten minulý rok jsme měli předchozí trenér dostat nabídku z Aston Villa a hlavním trenérem se stal právě tehdejší asistent, tudíž, no a v podstatě to bylo nějak v zimě se to stalo. A ono, než se ten tým zvykl právě na různý ty detaily a na nový přístupy k hře, tak to taky chvilku trvalo. V podstatě v létě k nám přišli nějaký, dalo by se říct, dost kvalitních hráčů. Tudíž to taky pomohlo tomu týmu se zlepšit. No a myslím si, že už v přípravě bylo znát, že je ten cíl jasný, dostat se v podstatě do Premier League. Jaký jsou vlastně tvoje plány? Protože ty jsi letos odehrál nějakých 16 zápasů, s tím, že jsi ale často si chodil z lavičky. Máme tady, že v druhé lize máš vlastně nějakých necelých 200 minut odehraných. Zatímco v pohárech, tam jsi to odehrál hodně. Máš prostě 170 minut FA Cup, 60 minut ještě ligový pohár. Ale v lize chodíš primárně z lavičky, tak jaký máš nějaký cíl třeba do příští sezóny? Je to, nebo takhle, ještě jinak se zeptám. Máš vlastně v plánu i zůstávat v Brentfordu? A nebo odejít třeba na hostování, aby jsi víc dostal do toho dospělého fotbalu a třeba za půl roku, za rok se vrátil a zkusil zabojovat o místo v základní sestavě? Jasně. No, v podstatě já si pamatuju ještě minulou sezónu, když jsme šli do přípravy, tak já jsem v podstatě se dozvěděl, že jdu do přípravy s Ačkem nějak první den, co jsme měli první trénink. Takže pro mě, já jsem byl strašně rád, že můžu právě trénovat každý den s Ačkem a být s něma. Být s klukama v podstatě s takhle kvalitníma hráčema. No a potom po přípravě jsem se trenérům líbil a nabídli mi právě Ačkovou smlouvu a přeřazení do toho, do A týmu. Tudíž pro mě to byl, jako dalo by se říct, takhle nečekal jsem to v podstatě, když jsem šel do Brentfordu, protože jsem si říkal, že v podstatě budu na sobě pracovat a
snad třeba, nevím, za dva roky bych se rád dostal do A týmu. Takže pro mě celá tahle sezona a ještě právě, když jsem dostal tolik minut, kolik jsem dostal v pohárech i v lize, to pro mě jsem jako za to nesmírně rád. Takže a zahrál jsem si právě proti Leicesteru celý utkání, což jako bylo neuvěřitelné pro mě, no. Ale ještě k tomu Lestru. Byl to velký rozdíl oproti zápasům třeba v druhé lize? Jo, Nebo zas tak, jo, byl? byl, no. I když hráli třeba právě, měli tam mix nějak základní, mix hráčů ze základní sestavy, ale primárně to byli hráči, co jsou většinou v Premier League na lavičce, tak i tak to byl rozdíl, když po nějakých akcích, kdy z toho vyjeli na jeden dotek nebo právě na dva doteky, tak jsem si právě v duchu říkal, že je to ještě o level výš. A jenom já se ještě vrátím jako k téhle otázce. Takže tvým cílem teda z toho, co jsi říkal, tak chápu, že je spíš zůstat v Brentfordu a zabojovat o místo v Ačku tam, nebo o místo, dejme tomu, v pravidelně jako v základní sestavě, protože vlastně v Ačku už seš, Jasně, no. než odejít někam na hostování. No samozřejmě, kdybych se dostal do základní sestavy, tak je to samozřejmě pro mě primární cíl, ale právě kvůli momentální situaci, když jsme začali teďka trénovat, tak právě potom si sedneme s trenérama a vyhodnotíme, co by bylo asi pro mě nejlepší. Takže ještě záleží v podstatě na situaci a tak, no. Chápu, A chápu. veľa, veľa si rozhodne aj ten prípadný postup, nie? Jo, určitě. Pretože tam, ak by Brentford postúpil, tak určite sa tam budú chcieť udržať, možno budú nakupovať a tie šance by mohli byť menšie a tak by to hosťovanie dávalo zmysel asi. Jo, přesně tak, no, uvidíme, no. Každopádne držíme palce, no. Jo, děkuji, děkuji. A jo, bylo by to fajn zase vidět nějakýho Čecha zase v Premier League. Za pár let, to by bylo super. No. Momentálně tam není žádný? A je někdo tam? Tyjo, tak teďka nevím. Co? A je nějaký Čech teďka v Premier League? Vlastně No, Matěj Souček. Vydra je tuším v... A jo, vlastně Jo. Tomáš, jo. Ale No, jinak tam no. je, myslím, A že... Vidra No, taky. Vydra, ale ten moc nehraje právě. Jo. Ale... Ale i tak je v Premier League to v No podstatě. jasně, no, to je brutalita, no, To je jako to je hustý. ten nejlepší soutěž na světě, takže i když je na lavičce a má tam nějaký minuty, tak je to pořád v podstatě hraje nejlepší ligu na světě, tak to je jako těžký hrát v podstatě, no. Určitě souhlasím. Hele, a vlastně bavil jsi se nějak třeba s klukama, ať už s Matějem nebo s nějakýma jinýma Čechama třeba, který předtím hráli v Premier League? No, A ne... bavil jsem se třeba po zápase s Bristolem, jsem se bavil s Kalasem, takže to bylo taky příjemný právě. Strašně příjemný člověk, takže jsem rád, že jsem si mohl takhle právě popovídat, no, s Kalasem právě, naším reprezentantem, takže jsem taky za to rád, no. Inak, poďme ešte teraz, ty si rozprával, že už sa vlastne vracate do tréningu. Ako to aktuálne vyzerá? Už trénujete ako tím? Alebo stále je to také skupinkové? Jo, stále právě po skupinkách. A jak říkám, my právě jak máme ten cíl se dostat do Premier League, tak co se týče té fyzické stránky, tak hodně právě běháme a snažíme se, aby jsme v podstatě byli na tom fyzicky líp než ty ostatní týmy, když nemůžeme dělat nic, žádný kontaktní cvičení. Inak tvojím manažérom je vlastně Thomas Frank. Ano. Ako by si ho vlastně zhodnotil, alebo možno porovnal s tvojimi bývalými manažérmi, či už z Česka, že v čom je iný, alebo Ne, tak. prečo on trénuje Brentford a někdo jiný nie? No, tak je to můj první trenér v klubském fotbale. A řekl bych, cílevědomý, chytrý a
hodně detailní trenér. Takhle bych ho asi nějak jednoduše. A taky super člověk. Pořád se s náma baví a ptá se, jak se máme, takže co se týče té lidské stránky taky. Takže super. A čo vyžaduje od svojich hráčov? Ako je to, ja neviem, chce, aby ste proste behali veľa, napádali, presovali, držali loptu. Ano. Aký je to štýl trénera? Asi jeho styl je hrát v podstatě kombinační fotbal, by se dalo říct, s vysokým pressingem. A po nás chce hlavně, aby jsme nic nevypustili, aby jsme každý cvičení, každý trénink odmakali na 100%. Takže a různý malý detaily, aby jsme v podstatě se soustředili na každý detail, no. A čeho dokáže tak nejvíc vytočit? Jo, jako upřímně jsem neviděl, že by byl úplně nějak jako strašně vytočený, že by začal řvát. To jako se nestalo ještě by. Fakt nepamatuju si, kdy jsem ho viděl nějak vytočenýho, nebo kdyby zařval na tréninku. A mě zaujíma ještě ten samotný trénink. Vedie ho on, alebo on je jako ten hlavní, alebo je skôr taký pozorovateľ a že verí svojim tým podriadeným? No, řekl bych tak půl na půl, no, právě. Že samozřejmě vede ho, ale taky u nějakých cvičení se třeba nezapojuje a nechá to na svých asistentech a jenom pozoruje a po případě do toho vstoupí a na něco upozorní například. Hele, a Okay, pojď. funguje nějakým způsobem i to, jak jsme slyšeli třeba, nebo my jsme to slyšeli z nějakých historek, ne konkrétně u tvýho manažera, ale v těch větších klubech, že nějaký hráč, když třeba hraje dobře, anebo naopak hraje špatně, tak přijde jako do té kanceláře vlastně k tomu manažerovi a řeší to s ním osobně. Tak dostal jsi se k nějakému takovému podobnému rozhovoru, že by si tě třeba trenér, respektive manažer zavolal do kanceláře a řešil s tebou něco takového? Jo, stalo se například právě v přípravě, když to byla moje první příprava právě s A týmem, tak si mě například pozval a ukázal mi z videa z tréninku, co bych měl právě, na co bych si měl dát pozor, anebo po případě, co bych měl do příštího tréninku zlepšit, v podstatě takový malý detaily a snažil se mi pomoct. No, ale právě ano, řekl bych, že se to řeší osobně. V podstatě my jsme v areálu, jsme skoro celý den. Přijdeme, máme v podstatě sraz 9, máme snídani, máme tam různý meetingy, máme tam předtréninkovou přípravu, potom máme oběd, potom po případě máme například posilovnu a já odcházíme například z areálu kolem 3:30, 4. Takže vlastně do tréninkového areálu dorazíš teda někde ráno, okolo té 9. jsi říkal. No. A odcházíš třeba ve 4. No. No a co děláš potom, když máš teda máš nějaký svůj volný čas odpoledne nebo k večeru, tak jak ho většinou trávíš? No, teďka momentálně ho trávím hodně učením, protože příští týden čeká mě maturita. Tak hodně A štěstí. no, děkuji. A právě no, předtím taky v podstatě většinou se nějak učím, připravoval jsem se na zkoušky. A jinak právě buď třeba se spoluhráčema to trávíme, já nevím, jdeme třeba do bazénu právě, nebo právě povečeříme spolu a tak, no. Hrajete FIFU? FIFU jsem hrával, ale teď spíš Warzone, Call of Duty, To je velký hit teraz. no. Ale když se ještě vrátíme k tomu fotbalu, tak tvoje ideální pozice je asi střední záložník, že jo? Jo, určitě. Ale v téhle sezóně si nastupoval i z křídla, tak kde se vlastně cítíš nejlíp? Na jaká pozice je taková, kde ty sám sebe vidíš?
Jo, určitě je to střední záložník, je právě co jsme se bavili s trenérama, tak mě taky vidějí spíš na středním záložníkovi. Ono spíš právě, to byly moje v podstatě první minuty a na křídlech třeba nebyla zrovna tak velká konkurence jako právě ve středu, kde máme, bych řekl, asi právě největší konkurenci. No a tudíž právě jsem se třeba například, když jsem v tréninku zkoušel dalšího, tak jsem se zalíbil trenérovi na této pozici a právě pak mě vyzkoušeli na křídle, no. Ale co jsme se bavili vždycky, tak mi říkali, že do budoucna mě spíš právě vidí jako tu osmičku toho středního záložníka, no. No, ona anglická liga, primárně ta druhá, má často nálepku toho, že tam hrajou v uvozovkách, když to trochu přeženem, tak dřevorubci. A že ten fotbal je hodně silovej, hodně fyzický, tak je to opravdu ta realita? A nebo už se ten fotbal, který vlastně v Premier League už není o moc jiný než v jiných soutěžích, tak přesunul se ten kombinační fotbal víc i do druhé ligy? Jo, já bych řekl, že už to není tak, jako to bylo v minulosti, kdy to byly v podstatě jenom nakopávaný míče. Ale právě už se ten fotbal se hodně posunul a řekl bych, že to patří právě mezi právě top 6, top 5 nejlepších lig, by se dalo říct právě. I ty hráči, kteří jsou jako v téhle lize, je to přece jenom z téhle ligy se postupují v podstatě tři týmy do nejlepší ligy na světě, takže v podstatě určitě si myslím, že kvalitu ta liga musí mít. Ono, kvalitu určitě, to bezesporu, ale mně šlo spíš o ten styl, jakým ty týmy hrajou. Víš, jestli to jsou Jo, většinou jasně. siloví fotbalisti, kde hrajou hodně jako nakopávaných míčů. Ne, to právě. A No, řekl bych, že už je to spíš více kombinační, ale samozřejmě máme tady týmy, který třeba nehrají úplně tak hezký fotbal. Ale co se týče právě ty fyzické stránky, jako ta síla, tak samozřejmě je to trošičku tvrdší. Tvrdší fotbal, ale jinak si myslím, že to není. Většina týmů hraje právě, jak bych řekl, kombinačně a nakopávaně se nesnaží hrát skoro nikdo. Okay. Hele, Vilko, máš ještě něco? Už iba otázky do Jo, to akože vím. bonusového To videa. vím, to vím, to vím. To k těm se jako dostaneme, ale ty právě teďka do těch jít úplně nechci. Hele, na závěr ještě potom budeme pokračovat jako bonusovými extra otázkama, ale Jasně. na závěr takhle pro lidi, co budeme dávat veřejně, tak jaký je tvůj cíl, protože jasně, krátkodobě určitě chceš se dostat do Ačka, ale máš nějaký jako dlouhodobý cíl, čeho bys chtěl ve fotbale dosáhnout, případně třeba pokud bys chtěl zahrát i za nějaký jiný klub, tak jestli nějaký takovej máš například v Anglii, kromě teda Barcelony. Jo, tak jak jsi říkal, ten primární cíl je teďka dostat se nějak do Ačka a udržet se v podstatě, dostat se do základní sestavy a udržet se v ní. A taky samozřejmě chtěl bych si zahrát právě Premier League a jinak mým vysněným klubem je právě Barcelona, ale tak to si myslím, že ještě přede mnou hodně, hodně dlouhá cesta, no. Takže tak, no. Jako v podstatě řekl bych, že Premier League, no. Tak to ti přejem hodně štěstí Ale a doufám, že jak tě tam jednou říkám, uvidíme. no. Jo, jak říkám, no, je to i do Premier League dostat se, to je strašně dlouhá cesta, no. Takže Určitě, uvidíme, ale hele, no. už teďka můžu říct, víš co, je ti 19 a hraješ v Ačku a seš v týmu, který bojuje vlastně o postup, takže to není zas až tak daleko, jak by se mohlo zdát. Jasně, no. Takže za mě určitě, jakoby, kdyby se další Čech dostal do Premier League, tak to bude úplně, úplně jakože skvělý. Ale Dobře, myslím tak si, že právě vzhledem k tomu, kolik ti je, tak ten potenciál tam určitě je, no, takže jo. Ono je na druhou stranu právě, kolik mi je přede mnou. V podstatě, jak říkám, dlouhá cesta. Uvidíme, no. Takže tak, ale děkuju.
Mě by ještě, tak ještě do toho trošku skočím, zaujímalo, že čo považuješ za svoji takovou nejsilnější stránku? Já bych asi řekl technika. Technika driblingu nebo přihrávky. A možná i vidění té dané situace. Jestli bych to takhle mohl říct. A máš aj niečo, na čom by si chcel akože fakt zapracovať? Jo, mám. Mám právě, chtěl bych určitě zapracovat na střelbě. Na střelbě, právě na síle celého toho těla, jak dynamický, tak právě bych chtěl i například zrychlit odrou. Neřekl bych, že by to patřilo mezi mé slabé stránky, ale myslím si, že by se to dalo určitě zlepšit. Takže rychlost, síla, střelba. To si myslím, že to jsou asi ty tři nějak základní věci, na kterých momentálně pracuju a chtěl bych zlepšit. A možno ještě pro našich fanoušiků, máš takého futbalistu, ku kterému by si se tak přirovnal herně? Tak to je dobrá otázka. Nad ní jsem asi takhle nepřemýšlel, takže vůbec nevím, no. Nedokážu asi takhle říct hned. Jenom tak jakože, aby si představili, jaký je tvoj přibližně post, jakým stylem hraješ, alebo tak. Jo, no tak já nevím, no, tak řekl bych, že spíš jsem ofenzivní záložník, a který právě je rád na balónu a krátké i dlouhé přihrávky právě, přihrávky na jeden dotek i právě pak nějaký dribbling, ale jinak takhle přirovnat k hráči, to je těžký, to asi nedokážu. A chceš ti aj bránit, alebo radši ostáváš hore? Prosím, jo, tak takhle, bránit musím bránit, takže bráním taky. Aha, OK. Dobré, za mě asi všetko. Luky, ty ještě něco Jo, máš? já jsem si ještě vypsal takový krátký otázky, takový rychlej úplně, jakože řeknu ti dvě věci a jednu z nich si budeš muset vždycky vybrat, jo? Jo, dobře. Ok, tak začínáme. Xavi nebo Iniesta? Iniesta. Ronaldo nebo Messi? Messi. Manchester United nebo Liverpool? Liverpool. Oh. O tom si promluvíme po podcastu. Já vím. Vyhrát Českou ligu nebo hrát v základu Brentfordu v Premier League? Hrát Premier League. Okay. Být nejlepší hráč druhé ligy a skončit třetí v lize s tím, že v baráži se nepostoupí? Anebo být na pomezí základu a lavičky v Brentfordu a postoupit do Premier League? Složitá nakonec, já vím. To je vždycky začínat od jednodušší. No, to je dobrá otázka, ale asi postoupit do té Premier League v podstatě. Pokud jako by, jo, řekl bych asi postoupit do té Premier League, protože jak říkám, je to nejlepší liga na světě a zahrát si vůbec Premier League třeba, nebo se někomu, jako se většině v podstatě hráčům nepoštěstí, takže asi tohle, no. OK. Tak jo, tak to bylo všechno. Já jsem si takhle narychle, jenom jak jste se bavili, tak já jsem si narychle ještě takhle vypsal pár rychlých otázek. A hele, pro dnešek je to teda všechno. My přejdeme ještě na otázky pro členy v uzavření skupině. Takže moc děkujeme, že jsi přijal pozvání. Já taky děkuji za pozvání a taky a děkuji všem, kteří poslouchali. No a my taky děkujeme. A zároveň přejem ti, ať už za nás, za fotbal tradičně, nebo i za fanoušky, hodně štěstí a doufáme, že brzo se probuješ jednak do základní sestavy a snad se ta sezona dohraje a s klukama doufám postoupíte do Premier League, aby jsme tě co nejdřív viděli tam, kde to je nejhezčí. Já taky děkuji a taky přeji všem jen to nejlepší. OK. Tak pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj. Ahoj.
Ahoj.